Děkuji za pozvání a organizování tohoto semináře, vám za účast. V začátku bych rád jenom řekl tak krátce úvodem, že jsem trošku překvapen, kolik se vás tady sešlo, čekal jsem mnohem menší účast, což mě pozitivně naladilo, i když jsem spíše teda pesimista, co se týče české společnosti, protože po mnoha letech, co se věnuju problematice migrace islámu, mám dojem, že 80% obyvatel České republiky buď je jedno, co bude za 20-30 let, nebo vysloveně z toho mají radost, že nastane to, o čem se tady celý den bavíte. Ještě bych řekl jednu podle mě velmi důležitou věc, která se týká tady i vzácného kolegy pana Semína, a to je to, že podle mě jsou 3 důvody, proč je problém s tou porodností. Vy jste hovořili o 2 důvodech. Ten 3. důvod podle mě, můžete ho nazvat ideologicky, nábožensky, ale principálně je podle mě hodnotový, a to je právě téma, kterému se budu věnovat v téhleté přednášce. A jenom bych k tomu rád řekl, že podle mě, byť budu hovořit o porodnosti muslimů a proč je větší než třeba v té Evropě, tak podle mě reálně mnohem větší porodnost by mohli mít ortodoxně, konzervativně smýšlející křesťané, katolíci, protože islám, co se týče porodností, je mnohem více tvárný k tomu tu porodnost omezovat. Tedy v případě muslimů můžeme říci, že existuje několik důvodů, proč mají větší porodnost než sekularizovaná liberálně demokratická Evropa. Prvním důvodem je teologicko-společenský ortodoxní výklad islámu, který vysloveně uvádí, že cílem života muslima a muslimky má být mít hodně dětí, případně aspoň nějaké děti. Islámský teolog Mohamed Salih Munajjid k tomu říká: Abu Dawud vyprávěl, že muž přišel k prorokovi a řekl: našel jsem ženu, která má dobrý původ, je krásná, ale je neplodná. Mám si ji vzít? Prorok řekl: ne. Pak přišel znovu se stejnou otázkou a řekl mu, aby si ji nebral. Pak přišel potřetí se stejnou otázkou a ten prorok řekl: vezmi si tu, která je milující a plodná, protože budu hrdý na tvůj velký počet potomků před ostatními národy. Tento výrok zakladatele islámu naznačuje, že se doporučuje oženit se s ženami, které jsou plodné, takže počet muslimské komunity se zvýší a tak se prorok bude cítit hrdý na svou muslimskou komunitu před všemi ostatními národy. To ukazuje, že je v islámu podporováno mít hodně dětí, říká tento islámský teolog. Mimochodem, tento islámský teolog je dneska prakticky zakázaný v Saudské Arábii, protože si vydává tyhle náboženské edikty mimo kontrolu saudsko-arabského státu. Tak jenom taková zajímavost. Ale samozřejmě situace kolem muslimské porodnosti je mnohem složitější. Na míru porodnosti muslimů totiž mají vliv i další faktory. Jedním z nich je to, jak moc jsou ortodoxní a oddání islámské teologii. Pak také v posledních letech katastrofální přelidnění v některých muslimských zemích vedlo ke změně politiky státu a oficiálních náboženských představitelů a začalo být podporované omezování porodnosti různými způsoby, kdy se muslimští teologové začali stavět proti výše uvedenému výkladu, že se mají muslimové nekontrolovaně rozmnožovat. Postupná liberalizace muslimského světa vede k podobným důsledkům jako na západě, tedy klesá porodnost. Tento vývoj je již tak viditelný, že odborné studie již varují muslimské státy, jako je například Kuvajt či Saudská Arábie, že do konce 21. století mohou mít jednu z nejnižších porodností ve světě. O vlivu modernizace na pokles porodnosti v muslimských zemích píšou už mnozí muslimští či arabští sociologové. Podívejme se ale na příklad Egypta. V Egyptě začala vláda před zhruba 20 roky usilovně řešit nekontrolovatelný růst populace. Došlo
tak určitému poklesu porodností. V momentě, kdy se moci v Egyptě chopili po arabském jaru islamisté, tak se opět porodnost zvedla. Jak píše novinář Jan Hron, protesty vyzdvihly k moci islamistické strany, které výrazně omezily politiku plánování rodiny, staronové ultratradiční pojetí ženské role jako matky mnoha dětí se projevilo především v chudých venkovských oblastech, kde došlo k výraznému nárůstu plodností. Například v Egyptě se zvedla z 3,6 v roce 2008 na 4,1 v roce 2012. Dalším z faktorů, který nahrává velké porodnosti, a to nejen muslimů, je to, že náboženské komunity jsou velmi silně orientované na rodinu a tradiční pojetí rodiny, kdy vytvářejí silné vazby mezi členy rodin. To můžeme pozorovat i u amerických komunit, Amíšů, Mormonů či v Izraeli u ortodoxních Židů. Naopak v populaci vlažných věřících nebo přímo ateistů je tento trend přesně opačný a důvod neschopnost udržet trvalé partnerské vztahy uvádí jako jeden z důvodů, proč nemají nebo nechtějí mít děti i lidé v České republice. Mimochodem hledání stabilního trvalého vztahu a stabilní trvalé rodiny je i jeden z velkých faktorů, proč tolik Evropanů konvertuje na islám. Protože v evropské společnosti je progresivisty a liberály propagován model rodiny, který je v přesném opaku k tradičnímu modelu rodiny. A tradiční rodina je označována jako model zastaralý a cílem je prosazovat co nejvíce volné vztahy. To vše ovšem vede k tomu, že budoucnost Evropy za několik generací je budoucnost náboženská, protože porodnost věřících lidí je zhruba 3krát větší než porodnost ateistů a vlážných věřících. Na té mapce, kterou to je odhad pro rok 2050, vypracovaný v Americe americkými sociology, tak tam vidíte, jak podle nich může vypadat Evropa v tom nejhorším scénáři, který oni vypracovali, co se týče muslimské populace. Já osobně samozřejmě, jak to říkám vždycky u přednášek, tak říkám, že je to předpoklad. Všechno se může změnit. Je to za 25 let, může přijít nějaká apokalypsa, můžeme všichni vymřít, může se stát cokoliv. Ale faktem je, že pokud budou pokračovat trendy, co se týče porodnosti, migrace, tak podle mě to bude ještě mnohem horší, než ukazuje ta mapa. Protože samozřejmě těžko se odhaduje, jak ta migrace, která může růst, klesat, ale zároveň i to, jak může docházet k nějakým konverzím, které se můžou vzrůst, můžou být masové. Takže pro nás, tedy v Evropě, je z toho všeho nejpodstatnější zjištění, že všechny ortodoxně smýšlející náboženské komunity, které tím pádem žijí i ortodoxně pojatý osobní život, mají vyšší porodnost než jejich liberálně a sekulárně orientovaní souvěrci. Jako příklad lze uvést ortodoxní Židy, jejichž rodiny mají 3krát více dětí než rodiny sekulárních Židů. A právě muslimské komunity v Evropské unii jsou velmi silně ovlivněné ortodoxním islámem a taktéž i evropští konvertité k islámu se většinově přiklánějí k různým proudům islámu, které jsou ovšem velmi silně nábožensky a ortodoxně založené a prosazují politiku mít co nejvíce dětí, které si může muslim dovolit. Paradoxně je v tomto podporuje i sociální systém v mnoha evropských zemích. Jako příklad bych dal muslimské komunity v Ruské federaci, které můžou ukazovat, jak se může vyvíjet situace v Evropě. Je to z toho důvodu, že zatímco v tom Rusku se dá celkem dobře to vzít na tom příkladu, tak v Evropě máme problém, že vlastně v mnoha zemích ani nemůžeme zjistit, kolik těch muslimů tam je, protože v těch zemích je trestné se ptát na náboženství a podobně, jako pro výzkumy. Podle Ruského federálního státního statistického úřadu se Čečenská republika stala v roce 2018 lídrem mezi regiony Ruska v porodnosti. Počet narozených na 1000 obyvatel za rok.
Druhé místo obsadila Ingušská republika a následuje Dagestánská republika. Většina obyvatelstva všech těchto 3 federálních republik Ruska se hlásí k islámu. Podle odhadu expertů na základě dlouhodobého sledování vývoje populace v Ruské federaci se počet obyvatel bude sice snižovat, ale množství muslimů v populaci naopak poroste. Očekává se, že oproti roku 2000 přibude v Ruské federaci v roce 2030 skoro 3 milionů muslimů a procentuální zastoupení muslimů v ruské populaci vzroste nejméně na 15%. Jenže samotní ruští muslimové jsou mnohem více optimističtější a hovoří o tom, že muslimové budou do roku 2034 tvořit 30% ruské populace, jak řekl jejich nejvyšší duchovní představitel. 3 muslimské republiky zaujímají přední místa mezi ruskými regiony s nejmenším počtem rozvodů, řekl agentuře Pavel Smelov, zástupce vedoucího Federálního státního statistického úřadu. Na severním Kavkaze je trvale nízká rozvodovost. Na prvním a druhém místě jsou Ingušsko a Čečensko, kde je rozvodovost pouze 0,6%. Uvedl. Na třetím místě je Dagestán, kde se míra pohybuje těsně nad 1%. Zástupce šéfa organizace zdůraznil, že rozvodovost v těchto regionech je vzhledem k místním tradicím tradičně nízká. V muslimských rodinách je rozvod považován za extrémní opatření. Přitom v Ruské federaci se logicky pokoušejí zvednout i porodnost pravoslavných Rusů a v určitých ohledech tam dosáhli jistých úspěchů, byť to nejsou tak velké úspěchy, aby to zvrátilo celkový trend poklesu populace. Přesto tam přibývá rodin se 4 a více dětmi, ale ve velké míře jde o rodiny konzervativně ortodoxních pravoslavných Rusů. Proč mají tihle lidé na Kavkaze tak velkou porodnost? To, co řeknu, říkám čistě logicky, jak ta společnost funguje. Neříkám, že to tak má být. Protože jsou nábožensky ortodoxně založení, mají tradiční kmenové pojaté společenství, kolektivismus je na prvním místě a systém je řízen skoro diktátorsky. To znamená, že je v těch kmenových vztazích více rozhoduje to, jak vás přijme to společenství jako kolektiv, než to, jestli vás někdo volí v nějakých volbách. Můžeme se smát, můžeme opovrhovat těmito muslimy, ale tito lidé mají děti a proto oni budou ovládat svět s největší pravděpodobností za 100 let víc než liberálové a ateisté. Závěrem bych ještě chtěl upozornit na to, že odborné odhady, kdy dosáhne lidská populace svého vrcholu a poté začne prudce klesat, se velmi rozcházejí. A to o celá desetiletí. Například z výzkumu vyplývá, že podle odhadu plodnosti nebude v roce 2050 víc než 3/4 země schopno udržet svou populaci. A počet obyvatel v těchto zemích bude klesat. V roce 2100 se tento populační problém bude týkat 97% států a dalších území. Odborníci předvídají, že to povede k sociálním změnám s dalekosáhlými důsledky. Ale komentátor týdeníku Ekonom Vojtěch Wolf upozorňuje, že rychlejší pokles porodnosti predikuje Mezinárodní institut pro analýzu aplikovaných systémů a vrchol 10,1 miliardy lidí na Zemi má přijít v roce 2080 a Institut pro měření a vyhodnocování zdraví při Washingtonově univerzitě dokonce tvrdí, že maximum bude jen 9,7 miliardy a nastane už v roce 2064. Nová studie, publikovaná před několika měsíci, předpokládá, že tempo snižování celosvětové plodnosti ještě více zrychlí. Ze všech doposud dostupných faktů je nepochybné, že nejen nastane masivní propad populace ve světě za několik generací, tedy ani politika podpory masové migrace do Evropy nepřinese očekávané výsledky a možná naopak ještě urychlí kolaps sociálního zabezpečení a zdravotnictví, ale také je nejpravděpodobnější, že v případě Evropy
proběhne obrovská změna složení obyvatelstva a tím pádem se změní i samotná Evropa směrem k nábožensky ortodoxní podobě, kdy zároveň s kolapsem sociálního systému hrozí vznik milionů chudých důchodců, kteří budou živořit a umírat bez dostupné zdravotní péče na ulicích. Protože v případě nově vzniklých muslimských enkláv nemůžeme očekávat plošný zájem mladých, převážně muslimů, o to, aby se obětovali pro pohodlí nebo alespoň slušně přijatelné dožití nevěřících starých Evropanů. Proč by se také muslimové měli obětovat pro nemuslimy, pro nevěřící? Jak tedy může vypadat tento budoucí západ, tato Evropa ovládaná nábožensky populačně plodnými komunitama? Na to odpovídá britská novinářka Perry v článku o sebedestruktivní povaze moderního západního světa, kde píše, že nicméně jsou to hyperplodné skupiny jako Amišové, které budou určovat budoucnost lidstva. Svět, který vytvoří, bude vypadat úplně jinak než ten náš, ale ona má podezření, že nebude vypadat ani postapokalypticky, ani technoutopicky. Spíš to bude pravděpodobně vypadat hodně tak, jak lidské společnosti vždy vypadaly. Staticky, farmě, technicky nenáročně, klanově, nábožensky rozděleně, závislé na slunečním světle a lidských svalech. Na velký experiment britské průmyslové revoluce a celého západu si možná vůbec nevzpomenou. Pokud ano, bude se to pravděpodobně pamatovat jako selhání, které se Bohu nelíbí, neboť jak je právěno v Biblii, i rozehnal je Hospodin po celé zemi, takže upustili od budování města. Můžu poprosit o ten druhý obrázek? A protože jsem mluvil o muslimech, tak bych vám rád ukázal muslima, který nejenom mluví o porodnosti a o vzestupu islámu, ale i se sníží. Vidíte prezidenta Čečenska Kadyrova s jeho rodinou a jenom dodám, že kromě toho, že samozřejmě se snaží být hodně plodný, tak aby ještě více sehnal těch mladých lidí, tak dochází i k tomu, že po dětských domovech v Ruské federaci nechává vyhledávat děti a adoptuje je, přijímá je do své rodiny a vychovává je jako muslimy a Čečence. Takže, jak říkám, nejenom o tom mluví, ale i koná. Děkuji za pozornost.